Slyšíte to ticho? Tak právě tenhle klid najdete pouhých 8 km od centra Děčína. A pokud na takovém místě hledáte vhodný pozemek ke koupi, jeden tu pro vás máme. Pojďte se mnou na něj podívat. Lesní mlýn, chráněná krajinná oblast Českého středohoří. Aktivit tady vymyslíte pro celou rodinu po celý rok spousty. Na velkém pozemku, na dobrém dojezdu. Přes 2000 metrů čtverečních určených k výstavbě s atmosférou, kterou se musíte přijít sami zažít.